No, ono to je o tom, že my průběžně omlaďujeme taneční složku a muzikanty máme pořád stejné, ale taky když k nám přišli, tak to byla v podstatě odrostlá dětská kapela Šmidlata. A nyní tato už je další generace Šmidlátek, zase byla dětská kapela, která povyrostla a už se chtějí realizovat s nějakým dospělým souborem a my to můžeme kvitovat, protože samozřejmě můžeme mít alternativní muziku, protože ne vždycky prostě muzikanti už taky dospělí, mají rodiny z té starší složky, tak ne vždycky můžou, tak je super mít prostě posilu v takovýhle perspektivní mladý skupině nadšených lidí, kteří skvěle hrajou. Takže vy tady máte vlastně dvougenerační Šmidlata. Ano, máme tady dvougenerační Šmidlata, ta nová generace s náma vystupuje letos a na tomto vystoupení poprvé, mají s námi premiéru, naučili se krásně jedno z těch pásem, které dneska budou předvedeny a máme z nich obrovskou radost, protože jsou moc šikovní. No, nás do pozice této angažoval Tomáš Dostal, který je primášem velké muziky, houslista. A v podstatě my jsme dříve jako malí hráli pod jedním jiným souborem, pak jsme se osamostatnili, byli jsme jenom vlastně jako muzika, která hrála i jiné hudební žánry, jako například klasickou hudbu anebo folk. A teďka vlastně jsme se přičlenili ke Kohoutku a jsme hrozně moc rádi, že můžeme tady s nima hrát. My spolu hrajeme už vlastně od malička, nějak od 8-9 let, 10, postupně se vlastně přidružovali a přicházeli noví lidé. A tak nějak jsme teďka momentálně se skupili naše uskupení. Vy tady dneska budete vystupovat, vy budete mít, budete dělat vlastně doprovod k jednomu pásmu. Co to bude? Je to pásmo, které se nazývá V tom chrudimském kraji.